pojď za mnou. Pojď. Co je sexy? Koronavirus, dám si gambinus. Koronavirus, dám si gambinus. Čiže tady Nikis a dneska si zahrajeme Minecraft. Myslím, že to teď je po čtvrté už. A naposledy jsme skončili tím, že jsem chcípl. Tak jsem tam zpátky šel a zpátky vylez a jsem právě že tady. Takže tady přímo jsem začal pokračovat a hned jsem si to saveval. Takže tady můžeme teoreticky začít dělat, takže se podívám nejdřív, co mám. Už jsem to zapomněl, jo, to mám dobrý. Takže já bych asi, nevím, co bych šel, asi bych šel zpátky do kejvky, akorát, nevím, okay, kolik mám těch, 25, mám dost, již neruš. Tak vypnu, že to víc zeslyším do nabíječky, aby to nerušilo. A půjdeme asi do jeskyně tady. Tu už je jeskyně. Tu, tady. Nice, a máme železo. Takže jdeme nejdřív natěžit. A myslím si, že tady v tomhle díle bychom si mohli postavit nějaký basic domek. To by bylo dobrý. Další železo, takže to se nám tež hodí. Nice. Vy jste si mysleli, že tam dám starý mým, no tak to teda právnu nemáte. Tak. A hlavně bych chtěl postavit teda ten domek, jak jsem říkal. Takže tady bych někde vylez nahoru. To je jako jinak prokletý Minecraft. To se není možný. Dívejte, jako... Jako to je úplně... What the fuck? Ježiš, ale... Já mám tak blbou nabíječku. Tak dobré, jdeme někde jinde. Tady je nějaký akáciový les, to vypadá. Takže já bych si šel natěžit to dřevo akáciové. Protože to by bylo asi pěkné. Tady třeba tady to. Tady přímo si ho natěžím, tak... Nice, paráda. Tak se ho natěžím. Dřevo, tady krásné, takže vezmem si ho, kolik máme. Podívám se, kolik... Haló? Počkej, já jsem si ho nevzal. Aha! A počkej, máme ale nějaké dřevo, počkej, tak co v něco vyhodím? Krumpáč, počkej, jo, s bohem krumpáči, nebudeš mi chybět. Takže jdeme pryč. Někde tu bych si postavil domek, teoreticky. Dobrý, tady už bych měl být, ne? V klasickém biomu. Ukaž, to jsou... To je, myslím, že ta květinová louka se to jmenuje. To tady ten biom přímo, že to není normální tráva, ale že to je taková louka nebo něco takového na směs. Takže jdeme sem. Radši... Nebych tam šel potom, já bych tam nešel teď. Myslím, že v druhém a třetím díle jsem tam byla žáž, takže... Teď už bych šel... Počkej, tady už to končí? What the fuck? Počkej, tak jdeme tudma? Nebo kam jdem? Já vůbec nevím. Takže já bych šel asi tady nahoru. Tu nahoru půjdem. Hops. Bum. A tady bych, jo, tu někde bych šel třeba. Au. Že tady to vytěžím. Tak. Ano, konečně se nabíjíš. A tady bych jsme si postavili domeček. Přímo tady u kejvek. Která hluboká nějaká kejvka. Tady co to? OK, tak tam to se bude hodit. Když budeme u takové kejvky. A tady si hned postavím domeček, tady hned tu. Když si tu postavil, jo, tady si postavím domeč. Ne, tady výš, abych si tu postavil vysoko. Abych viděl výšky, abych si to nestavil úplně dole. Tak když si to postavil třeba tu, jo, tady, ideálka, tady. Tu si to postavím, se začíná pršet, bomba. Takže tady si to postavím, tu. Tu si to postavím, podlaha, jo. Takže jdem stavit, bum, začínám stavit, no. Kámen bych si ještě natěšil akorát rychle, ještě než začneme stavět. Tady. O jedno těžení kamenu později. Máme tady. Udělal bych bum, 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 bum. Jo, takhle. Jako nebude to extrémně velký dům třeba? Takhle? Jo, to nebude úplně obří dům jako extrémně, protože stejně nepotřebuji obří dům. Takže jo, takový stačí určitě. Bohatě. Tak, tak. Kolik? 3? Jo, to je 3. A 4. To už takhle, jo, takže pocať se bude stavit. Ukaž, bum. Dobrý, máme z první stěnu. Tady taky. Tady tež. Tak, dobrý. Tady mám zbývaj...
3. Jo, takhle to nechám. Tak tady a zbytek zvládnem udělat. To vychází přesně jako. Tak. Ještě tam budu, myslím, že dávat díry do toho. Tak. Dobrý, takže to máme. Jdu dolů, au. Takže máme jedno okno a tady bude druhé. Taky. Tak. Tak. A tak. Takže doma, máme dvě okna. Teď se podíváme, jestli mám písek, protože nemám písek, tak to je háj. Dobré, tak tu si hodím nějaké itemy, které fakt nepotřebuju. Toto a toto si vyhodím. To zůstaňte tu. 12 písku, máme 8. 2, 10, 11, 12. Dobré, máme 12 a vracíme se zpátky. Už se začíná smívat a ne, už se spawnují mobové, rychle. Domů, zdrhám. Rychle. Ne. Úplně na to zapomněte, hoši. Hoši. Hošankové. Jdeme spát, rychle usni. Jo, počáteční místo světa nastaveno. Já si udělám tady akáciové podlahy. Pěkný. To celkem sedí. Já mám lopatu. Takže vytěžíme tady. Uděláme si krásnou podlahu. Tak. Ne, no to tež, ale musím se musel zničit, protože budu podlahu dávat všude. Tak. A na to teď jdu dovat to akáciové dřevo. Počkej, ne, ono se tady spamulo. Ne. Počkej, ty věci, nebo vzal jsem si je? What the fuck? Nevím, zase, asi jsem si je vzal. Podle mě. Jo, asi jsem si je vzal. Nevím, to je jedno, ale vzal jsem si... Počkej, jo, máme, je dobrý. Takže, máme tu. Jdu si udělat dveře. A hlavně si tady dám krafťák a toto. Si dám, myslím, nevím, jak to udělám. Jo, tuto dám, já už vím, tady. Dám tak, ups, a tak. Nice, dobrý. Pohoda, jazz. Tak máme to tu. Ne, creeper. Nebouchej, pojď za mnou. Pojď. Co, já jsem chcíp? Vážně jsem chcíp? Já jsem fakt chcíp. Tady jsem, ano. To je strašně dobrý. Dobré, tak já se tam nějak dostanu a za chvíli se vám ozvu. Dobrý, už jsem tady. Ne, určitě jsem se neteleportoval. Neteleportoval, fakt. Věřte mi, určitě jsem se neteleportoval. Určitě, protože jsem byl blízko a podíval jsem se, na jaký souřenicích jsem byl. Takže to pěkně vím. Takže už jsem zpátky. Jsem teda rád, že jsem to našel, že jsem jí nedisponovali věci. Takže jdeme do craftingu. A jdeme si udělat dveře. Asi tady ty. Tady ty se mi líbí nejvíc. A dáme je tu. Dobrý, máme dveře. A tady jdeme vypálit. Dáme pet, uhlí a písek. A vypálíme. Mezitím bych si tu dal postel. Kde? Tady bude postel. Žlutá se mi sice moc nelíbí, ale co tam to sedí? Takhle žlutá, nebo jo, takhle jo. Dobrý, máme, nebo ne, takhle ne. Jdem si tak, takhle. A tu bych dal, ty jak se to jmenuje, počkej, mám dřevo, takže normálně můžu. Dám si tady, ne tři, chci víc. Ne, já chci víc truhel. Počkej, z čeho se dělají truhly? Já nemám dostatek dřeva, aha. Dobré, tak máme jedna tady, takhle, a ještě tu bych udělal druhou. Možná, no druhou, jenom druhou, no. A ještě vršek jsem zapomněl udělat. Nemáme dostatek dřeva. A akaciový les nebude daleko, ne? Nebo je daleko? Ukaž, se podívám. Ukaž. Au. To se mi moc nepovedlo. Tak. A rychle pojď nahoru. Dělej. A rychle. Tady. Je to tu. Pojď. Tak, bereme. Rychle. Aby jsme... Tady ještě tak. Potřebujeme málo, ale už jenom málo. Nebo... Tak... Fakt malinko, říkat si to fakt musím píchnout na chvíli, protože
Mně se to vypnulo za 30 sekund. Tak. Dobrý. Nabíjí se to? Jo, nabíjí. Nabíjí. Tak. A tak, podívám se, kolik mám. Prken? Jo, to stačí a jdem zpátky. Jdem zpátky přes řeku, tu doma přímo. Rychle. Musím být rychle doma. Jo, tu doma jsme šli. Tu doma. Hops. Jdeme tady. Ho, tam, sem. Tak, nak. A tady už bych, tu jsem myslel doleva, jo, tady. A tady je můj domeček. Tady je můj domecek. Tak, nádhera přímo. Nádhera. Tak, máme domek. Tak jdeme už, je to, jak dlouho se to vypíká? Už to je skoro, jo, 12. je tu teď. Máme. Tak, dobrý, máme to. Máme 12 přímo skel, takže nesmím ho dát nikde jinde. Musím si s ním dávat pozor. Tak. Dobrý, máme skla. Jo, dobrý. Nám se daří. Zbývají 3%. Bomba. A to se nenabíjí. Jako, musíte mi napsat do komentářů, jestli taky máte nabíječku, která nefunguje, je hnusná a nenabíjí. Nevím, jako, já si si myslím, že taky, prostě. Ono to po té době ztratí kontakt, když vlastně vy s ním furt chybete. Dobrý, máme to. Torčky tu dám ještě, aby jsem se tu cítil zabydleně jako doma. Tu dám a tu dám. Dobrý, máme. Jsem úplně vybavení normálně, tady už normálně nikdo nás tady nezabije. Jsme těžce vybavení tady. To už si myslím, že máme úplně chill pohodu. Tu, dobrý, takže tady si budu dávat bloky. Jakékoliv bloky, prostě to, co je čtvercované, takhle. Vlastně všechno je v Minecraftu čtvercované. Tady, takže i asi toto, ano, toto, jako takové stavěcí věci. Stavební materiál si tam dám. Takhle. A zbytek si dám do tady té. Takhle. I úplně prostě veškerý zbytek si dám sem. Takhle bych to udělal. Tak, dobrý, to si když tak zasadím. Máme hotovo. Ještě bych si teda, jestli nám zbylo, já jsem si to dal nechal tady. Jestli nám, ne, to nám máme no, trošku málo. Tak, no to asi neuděláme, no. Jsem si, že uděláme česku, ale tak to natěžím později. Dobrý, to máme. Dobře, taky bych to tady ukončil. Děkuji, že jste se dívali, nezapomeňte dát like a odběr, je to zadarmo. Mějte se pěkně a zatím ahoj.